nejlepším učitelem, učitelkou České republiky, Zlatým Ámosem roku 2011 se stává. Jsem 3. ledna tohoto roku. Ráno si tady odemykala školu a vcházela dovnitř. Ani v nejbujnějším snu by mě nenapadlo, že se v následujících týdnech dožiju krásného a velmi milého překvapení od žáků této školy. Vůbec jsem nečekala, že se můžeme účastnit soutěže o Zlatý Ámos, o nejoblíbenějšího učitele České republiky, protože jsem věděla, tak jak jsem sledovala minulé ročníky, že tedy tady nominaci provádí žáci školy, kteří musí tu nominaci napsat tak, aby byla ta nominace úspěšná v krajském kole obhájící. No a prostě potom to postupuje přes semifinálové národní kolo až do samotného finále, kde čekají už dotyčné nominované plnění nejrůznějších úkolů, vyplňování psychologického testu a kde z mého pohledu jsem si říkala, je to určitě jako velmi nelehké a takové hodně tvrdé soutěživé. Naše 3 žákyně 8. ročníku, Klaudie Čaňová, Nikola Popelková a Kateřina Nuzíková, připravili nominaci paní učitelky Ivany Bartoňové, která je učila na 1. stupni. Připravili nejenom přihlášku, ale hlavně také sehnali 100 podpisů. Zkrátka splnili všechny nezbytné náležitosti pro kompletní přihlášení do této ankety a připravili si nominaci takovou, že v krajském kole, které proběhlo 10. ledna tohoto roku, byli nejúspěšnější a vlastně díky nim paní učitelka Ivana Bartoňová se stala vítězkou krajského kola ve Zlínském kraji. Dobrý den, přijeli jsme do základní školy ze Strání, ve školitelkou Ivanu Bartoňovou, která nás učila vlastně na 1. stupni 5 let. A já se jmenuji Kateřina Nuzíková, já Klaudie Čaňová a Nikola Popelková. A já jsem Maňásek Hlásek a hrozně rádi bychom vám naši paní učitelku Bartoňovou představili. Děvčata využila svých zkušeností s paní učitelkou z výuky a použila k mému velmi milému překvapení takzvaného Maňáska Hláska, kterým vlastně představili paní učitelku v tom vítězném krajském kole. Tento Maňásek cestoval také do Prahy, protože paní učitelka ho použila při své prezentaci a obhajobě v semifinálovém kole. A byla úspěšná, protože ze 14 semifinalistů jich bylo 6 vybráno do finálového kola, kterého jsme měli čest se zúčastnit v pátek 25. března. Kámoš náš, škola pro něj není oheň a my nejsme vzduch, učitel to je náš Bůh. Všichni chtěj, pochopit tenhle svět, všichni chtěj, ale nepůjde to hned. Všichni chtěj, měli by znát, Zlatý Ámos je náš kamarád. Předtím jsme zajistili pochopitelně autobus, domluvili se s paní učitelkou, jak si představuje svou prezentaci, a protože to byla folklorně pojatá prezentace, tak jsme do toho zapojili i naši dětskou cimbálovou muziku základní umělecké školy. No a probíhaly ten poslední týden před odjezdem velmi intenzivně, probíhaly přípravy na finálové kolo, tady ve vnitřním prostředí pomáhalo spoustu kolegů, všechny žákyně, žáci, kteří nominovali, a také režisér místních ochotníků pan Bruštík. Samotné finálové kolo, kterého jsme se účastnili, předčilo naše očekávání, protože jsme nečekali atmosféru, řekněme, téměř sportovního nějakého klání velkého, nebo to byla atmosféra, kde přijeli žáci z různých škol, tam odkud tedy finalisté byli, a byla to atmosféra ovšem velmi příjemná, velmi nás všechny bavila.
Bohuslav Kapinus. Zastav se jenom chvíli na hrabině. Ves v údolí máš jako na dlani. Domovní štíty vstříc ti kynou vlídně a vítají tě doma, ve Strání. Jmenuji se Ivana Bartoňová a osud mě zaval před 12 lety do malebné vestičky Podůří Bílých Karpat do Strání. Učím na 1. stupni, učím druháčky. Dnes nebudu zlá Ježibaba z Perníkové chaloupky, jako na pochodu rodičů s dětmi. Dnes vám nebudu tančit flamenko. Ani country. Co jsem se naučila za týden, na to si počkejte. Ivana Bartoňová, základní škola a základní umělecká škola Strání. Ve finále probíhalo několik disciplín a my všichni, kteří jsme tam jeli, jsme vlastně věděli pouze o té volné disciplíně, kterou měla paní učitelka se svými žáky. A o ostatních disciplínách jsme potuchy vůbec neměli a byl pro nás spíš překvapením, jak vlastně probíhaly. Všech 6 finalistů bude na tuhletu 4. disciplínu dnešního finále mít přesně 5 minut. Ke Strání cestička šla pána, šla po ní Ivanka zpívala, Jana Moskomenský pískal si, z Ivanku pěsničku zpíval si. Hlášení místního rozhlasu. Základní škola a základní umělecká škola ve Strání oznamuje našim občanům, že dnes postoupila naše paní učitelka Ivana Bartoňová do finále ankety o nejoblíbenějšího učitele České republiky. Ta učitelka poznámuje k světu. Nábaže, vysoká jak tuť Janešo, černé vlasy jak havran a hubu jak majolenka. A děcka by se za ňu pretrhli. A co to vyhraje? Ty nevím, nějakého Ámosa. Však o něm jsme se učili ve škole aj my. Pán učitel tedy pravili, že se narodil toť za kopcem v Nivnici. No, a klidně to mohl být straňák a třeba zrovna tvůj prapradědo. A má ta učitelka i chlapa? Na ty hlupá polušo, co já s ňou spávám? Staraj se o sebe. Na co se pýtáš? Však víš, co se praví. Baba bez chlapa je jak rýka bez vody. Ej, nemají včil ty učitele lehké živobytí. Ty děcka jsou čím dál věcej rozedrené. Jako které? Už si nepamatuješ, na co my jsme bývali lepší? V každé třídě byly 2 leskovky, jedna pre učitela, druhá pre velebného pána. A keď si s některýma anciášama nevěděli rady, hned to vyřídili. Co ti mám povídat? Já nemaju to lehké, to by nebyla robota na moje nervy. Pojďme varit ten oběd, já mám na šporáku zásmaž. Na babi, neklepeťte, pojďte si radši zajuchať. V Straňanském hajku na samém krajku 3 lípky, straňanští chlapci, ty sú šikovníci.
Tak kdo to bude? Nejoblíbenějším učitelem, učitelkou České republiky, Zlatým Ámosem roku 2011 se stává Petra Šišková. Petra Šišková, základní škola Rokycová v Sokolově. Dětský Ámos, Anzatý Ámos. Paní učitelka sundala korunu dětského Ámose, ale jenom proto, aby ji mohl korunovat ministr školství Josef Dobeš. Paní učitelka usedá na trůn, ministr školství blahopřeje. A právě teď klade na hlavu paní učitelky Petry Šiškové ze Sokolova. Co byl takový nejsilnější zážitek pro vás? Asi to, že jsem to dokázala říct, tu scénku, tak aniž bych na něco zapomněla. A ten potlesk, který byl úplně na závěr, protože té naší scénky, toho všeho, protože to byl úplně úžasný pocit být v tom kroji a umět to tančit. Umět to tančit aspoň trošku. A já se přiznám, že já jsem s folklórem před 12 lety neměla nic do činění. Ani jsem tomu nerozuměla. A teď si myslím, že tomu trošku začínám rozumět. Ve chvíli, kdy vzpomínám na to finálové kolo, tak je určitě velmi důležité připomenout spolupráci těch, kteří paní učitelce velmi pomáhali v posledním týdnu. Takže děkuji nejen žákyním Klaudii Čaňové, Nikole Popelkové a Kateřině Nuzíkové za jejich velmi neúnavnou několikaměsíční práci, ale i jejich spolužákům Jeňovi Jurtíkovi, Jirkovi Novákovi a Vojtovi Pavlušovi, kteří přímo účinkovali s paní učitelkou. A určitě by nebylo možné takto dobře se tam prezentovat, kdyby žáci 8. ročníku nepřipravili pod vedením paní učitelky Marty Macíčkové krásné a určitě nepřehlédnutelné transparenty. Dále také děkuji zástupcům z folklorního souboru Javorina, kteří pomáhali a učili hlavně paní učitelku tancovat místní tanec straňanskou. Velké poděkování patří i panu starostovi za to, že se účastnil tohoto finálového klání a který při zprávě, že paní učitelka postoupila ze semifinále do finále, řekl pouze: no a jedeme do Prahy. Já bych chtěl moc poděkovat všem, kteří se soutěže zúčastnili, kteří paní učitelce Ivaně Bartoňové pomáhali s vystoupením, pomáhali s přípravami a jsem přesvědčený o tom, že všichni viděli, že naše děcka a naše paní učitelka zabodovali. Podle mého názoru jejich volná disciplína byla naprosto bezkonkurenční a jsem rád, že šla takhle do světa, že takhle skvěle prezentují nejenom školu, ale celou obec. Moc vám všem děkuji. I když paní učitelka nepřivezla do Strání žádného Ámose, je prostě pro nás Zlatým Ámosem, protože je to vítězka krajského kola. Věnovala tomu opravdu hodně a myslím si, že už tu úspěšnou nominaci v krajském kole si velmi zasloužila. Ona prostě prací pro žáky a se žáky žije.